Žádné lupiče nevím. Zavolejte, až budete mít někoho ve mzí. No něco to je, ale bez ostatních nevrání. Ano, zkuste to. Veďte ten případ vy. Stejně už to brzy budete velet. Určitě? Ano. Mého hlasu už tu mají pokryt. Dobrá. Můj kamarád má tým na hru Liga Legend a tuhle sobotu mají v Justu turnaj. Já bych byl rád zbožný. Chceš tam jít? To by bylo skvělý. Měli bychom tam jít autem a pak se tam zdržet a jít na večeři. Jo? Je vážný? Jasně. Jsem pro. Tak mu dám vědět. Ahoj. Kde je Jane a Lisbonová? Lisbonová si šla odpočinout od záznamu kamer a Jane něco zařizuje. Ostinská policie našla její auto 800 metrů od banky bez otisku. Holky! Co ten mobil? Fletcher volal asi 20krát na jiný předplacený mobil. Nedá se zjistit, či je dobrý. Určitě volal těm pachatelům a nejspíš se nyní jednou setkali, ne?